Takže ahoj všichni a dnešní video bude giveaway za 12 odběratelů. Je to neuvěřitelný, ale moc vám děkuju, že mě takhle odebíráte a tak, no a moc vám za to děkuju a jsem úplně, no a teď jdeme na tu giveaway. Takže, jak víte, je tady měsíc únor a já jsem to natáčela někdy v lednu. Takže dneska mám pro vás takovouhle zásobičku, dárku a první jsou takovýhle nálepky na nehty. Já jsem si teda vzala tady ty. A ty jsou pro mě a ty jsou vlastně takhle, že je tam palma, nějaký kytky, koníčci a mušle a palmy. Takže takhle. A je to z Kiku a jsou to nálepky na nehty. A vám jsem vzala takovýhle růžový plameňáky. A můžete vyhrát buď to, nebo lesk na rty. Jo a ještě napište mi, jakou cenu byste chtěli a potom tam dám ještě nějaký náramek. Tak. A vlastně takovýhle krásný růžový plameňáci. Zaostřit ty chujovinu. Prostě takovýhle. A teď je tady lesk na rty nebo balzám na rty. Já jsem si teda vzala mango. A je to teda od Essence Glazy Lip Balm. A já mám tady mango. A vám jsem vzala Raspberry Cupcake jako si brusinkový koláč prostě. Má to úplně úžasnou barvu. On to nechci. Ale prostě takovouhle krásnou barvu. Já teda zkusím, jestli dovolíte. Já to střihnu. No takže takhle prostě. A takhle. A si to olíznete, tak tam cítíte prostě chuť těch brusinek. Potom je tady raspberry sorbet, vlastně boru nebo malinový sorbet. Zase je to od Essence. Zaostřit ty chujovino. Takže takhle a poslední je cherry brownie, takže třešňová čokoláda asi. Tak a teďka, nebo podmínky budete mít napsaný v infoboxe a měla jsem to v takovémhle kyblíku od cukrové vaty, která je teda moc dobrá a je to v Kiku za 25 korun, takže. A ještě tam třeba přihodím nějaký náramek nebo tak. Modrý, ne, oranžový, takovýhle třeba. Takže mi napište, jakou cenu byste třeba chtěli a podmínky budete mít teda napsaný dole v infoboxe a já se s váma loučím a zase někdy ahoj.